čusko, lidi. No krásný ohňostroj. Tu máme na privítanie. Lagy, znovu. Ja mám znovu lagy. Takže ja natáčam dneska s týmto, jak to voláš? Radupy. Ideme ešte na ohňostroj. Škoda, že není noc. Adminky alebo helperky nám nedali, aby sme mohli natáčať. Daj mi ešte ohňostroj, ťa zabijem. Co? Daj mi ohňostroj, ťa zabijem. Ja som doma, takže pod dom. A ja ti tam dám ohňostroj. Oh my god. Ahoj, ja vás vítam. No a ja vás vítam. Hej, ulož si to sa doma. TPACCEPT. Počkej, ja si vypnu. Kuk, ty mě chceš zabít? Kukuč. Ne, ja mám u seba iba diamantový enchantovaný krompač. A ja mám enchantovaný luk. Nerob, lebo vyťahni meč. Budovný chlapče. Poslušný, lebo ti nedám obed. Nedám ti zlaté jablko. Ne, mě se tam zasekal můj šíp. To není fér. Ja mám lagy. Já mám strašné lagy. A ja. Lebo to je všetko tak těs. Karán. Chceš oběd? Co? Chceš oběd? Ne. Já mám svůj vlastní oběd. Golden. Však já mám golden apple. Já jdem zabíjat prasce, abys měl víc žrádla. Kde seš? Kde seš? Já vám tu ničím portál. Co? Nenič ten portál. Nic nerobím, já v pohodě, já muzikant. Môžeš sa ísť pozrieť, všetko tam v poriadku. Mňam môj obed. Daj mi troška otci. Tak, tady máš. Dole. Jo, kotota, díky tati. Ti už nechcú v živote vidieť. Už som ti odjel ešte 5, aby sme to měli každý takisto. Ja nechci ísť. Ja mám plno. Tady to můžu vytěžit. No vidíš, patika. Everybody. Ako sa píše PNK? Jak? Hej. Řekni mi. Čeho? No! Ale čeho? No, PNK! Já nevím. Protože já... Co mi... To jsou moje XP, já se ti dávala nestels. Díky za XP. Nemáš zač. Yeah. Pustem. Prečo sa nevenujeme našim divákom ale hre? Co? Prečo sa nevenujeme divákom ale hre? Co já vím? Zas lagy. Lagy. Počkej, já mám punč. Píše majiteľom. Neotváraj mu účestu, to je prísne tajné. Já ji uznám, já tam ani nemůžem mít.
Hahaha. Poď, ideme niekam. Lagi. Poďme na Warp Hotel. Hotel? Jo, hotel. Ja to Ja tam som chcem... myslel, že Warp hokej. Warp, okej. A... Jak... Jaj, nemôže to si točítko, proč? Jak? Cesta. Tady je točítko. Já chci recepčního, já chci recepčního. Tak dělejte, šup lidi. No. Piť, hotel. Budeme bývat v hoteli, ale nikdo tu není. Hej, pustíte mě. Já jsem jít, papa. Juhu. Takže hotel se kupuje tady. Tady máte klíčky. Ty konči napísal, že jo? Co jsi mu napísal? Čo? Co jsi mu napísal? Nemusíš vědět. Jak to? Já budu admin. Hej, že mi nedáš helpera. Nedám, já mám už jeho Skype. Počkej, já napíšem tež. Ne, ty nemůžeš. Co? Ty nemůžeš. Jsi trápný. Já? Ne, rovně si srandu zlatý. Takže je to milujem. Možná. 1, 2, 3. Ale ne, to vystřídni. Ale nerobím si srandu zlatý, milujem. Ha. PLS. Víš o tom? Ne, Ale povedz, že ne. Víš o tom? ne. Ne, povedz, že o čom. Víš o tom? Ne, já vím, co to je. No čo? Ne, já mám dačo nové, povedz. Ne, O čo? to povedz prasatu, nech ti odpoví. Já ti nebudem odpovídat. Já vím, co potom následuje. Nenasleduje žena nadávka, neboj sa. No ale já se bojím. Neboj sa, veď povedz o čom. Ne, No prosím ťa, tu ťa prosím na kolenoch, prosím ťa. ne, Dám ti jablko. mám. Já mám doma. Máš. Já nechcem. Já nepovím o čom. No tak, povedz o čom. Už si povedal, že som tvoj otec? Jak? Povedz o čom, vieš o tom? Ne, Že som tvoj otec? ne. Hej, nevíš, koľko už točíme? Nie. Lebo... Hej, vieš o tom, že keď maličkému koňovi, keď dávaš zlaté jabko, tak zväčší sa? Ne. Hej, někdo mi píše na Skype. Aha, to byl ty. A ještě mi to laglo. Tak to. A to ti treba. Lagi, parádně, lagi. No co, čumíš? Já jdem home. Home. A ja som Homer. Já jsem Homer. Proč není noc? Já chci noc. Já jsem everybody. Hej, ale já mám iba limit taký, že můžeme natáčet iba 10 minut. Tak a já nevím, kolko natáčeme, tak bychom to už mohli ukončit, ne? A nechat to na druhý díl. No tak, čus. A mohli bychom to nechat na druhý díl, takže píšte, dávajte lajky, odberajte a píšte do komentu, či máme natočit druhý díl z Redupy a z Halix 33, takzvaný Koksan. Takže zatím, bye bye.